3, 2, 1, break it down. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka. To je dobrý, ale byli jsme dobrý. Dobrý. No a dneska ochutnáváme, takže let's go, Mori je tady, Botman leží na gauči, jdeme na to. Dřivu. Dva. Tohle mám co s tím? To je na co? Na to máš pro jistotu. Takže tam jsou není. Já nevím, kdo tam dá. Do pusy. Kde? Nezvládnu to. Můžeš tomu čuchnout? Co to je? Co to je? To není nic hrůznýho. Fuj, co to bylo? Co to bylo? Přesný dávka. Fuj, nebudu odmítat to. Odmítám to. Co to bylo? Ne, vůbec to nezajímá. To je zeleninová přesný dávka. Zeleninová? Další, mám to v ruce. To nevadí. Co to je? Neštikýho. To je hrozinka nebo něco. Nevím, mají. Nevím, bez strašný průse. Jestli tam bude ještě takováhle na jedna. Kamalina, nebo něco kvího. Mm-hmm. Já to je z kompotu. Mm-hmm. Ne. Mm-hmm. Já to nenávidím, já to ne... Ale to jsou věci, co se normálně žerou. To se... To... No to že... Přesný dávka za jedna, co normálně jí. Vždyť to jí děti. Ať jdou děti. Tak se vám jako bych cípl. Tohle bylo co za přední dávku? To není přední dávka. Co to bylo? Co ty sardinky v tomatovýho mačce. Kolik toho zbývá? Ale... Je tam ještě něco takového, co mě natáhne? Možná jeden z jednoho. Tak už nebudu hrát. Končím s jedním bodem, jsem spokojený. A teď když jenom čtvrdý. To bude strašná finta. A tak co, už se poblbíš tak. No, já jenom kysala mlejáky. Už nejme to dva body. Ofim, prostě jsem nejezdil, tyho. Dobrý den, já jsem tady, abych poznával chutě. Prej Botman se málem poblil, tak já jsem ready, počkej. Nalové miska, použil jsem jí. A nejednou. To je nějaká ryba, vole. To žád nebudu, vole. Ani omylem není ryba. Ty co to je za hnus? Tohle mě natáhlo. A ještě mi říkáte, že všechno se dá jíst, vole. Nedá. Tohle nesu, nikdo. Chutná tak ryba. To není ryba. Tyba, tak vy jste tupci. Víš co? Přestaň urážet, když to neskusila takhle, jo? Ono to není taková prdel, když to nevidíš. Tady tohle se normální. Tohle jo. Předem jsem to ale ještě nežrala. Tak už jsem nezadanej, vole. Hledám přítelkyni. Pište, vole. A nežerte tohle, jestli žerete tohle, tak už nejste moje přítelkyně. Hrozně hnusný. To je dětka z Lendera přesný dávka. Tohle! Ano. Jo. Tohle! Jo. Tak ty jsi úplně mimo. Tak já... Sklenici vody, kdybys potřeboval. Jo, děkuju. Napravo, tady. Jo, vidím, tady někde. Tohle nesežereš ani ty. Fuj, no tak tohle byl humus, dej mi něco lepšího. Dobrý to. Malina, to poznám, to je malina. Teď to bylo easy. Co tady to? Tohle je ryba, vole. To je sardinka. To já poznám. Fuj. Já mám rád, kámo, sardinku. No teda. Co? Já ti dám tohle, tohle Boťa neměl. Jak Boťa neměl? Proč mi dáš něco, co neměl Botman? No, protože Boťa já se to upátuješ bytlu. Fakt? Jo. Co to je, ty p***? Já vím, co to je. Jo? Ale nevím, jak se to jmenuje. No. Je to takový malý pomerančík, takový malý. No, ale to kysel jak cecky, vole. Tak v pohodě. Co tady jdeme nějaký sardinky zase, já už tomu rozumím. No. Jediný, co jsem neuhod, je ta sračka ze začátku prostě. Kámo, co to je? To je kokos. Proč mi to dáváš, vole? Je to kokosový, vole. Kokosová sračka, vole. Pořádně otevři pusu. Ty vole, to ti říkám, že to je Rafael. Tak to druhý, Ferrero Rocher. Ale je to nějaký sladký... Já vím, co to je! Bebe Brumík. Není. To si feťák. Chutná to tak, akorát že s rumem. A jo, vole, nedělejte ze mě debila! Takže druhou, co jsem neuhod. Cože to bylo? To je taková ta buchtička čokoládová, něco jako trančeto, jak bylo. Říkám, že to je Bebe Brumík. Není. Je to úplně to samý, vole. Není. Je to úplně, jak ty přestaň, asi tomu rozumím, ne, jsem kuchař. Pruser. Pořádně. Pruser. Otevři. Pruser. Vole. To je slunka, vole, nějaká. Mm-hmm. Slanina, vole. Mm-hmm. Ty to vím, to jsem jí dával. Aha, to si podvádíš. Kamá, je to dobrý, já to mám rád, to ne. To se nepočítám. To už je všechno? Mm-hmm. Tam z tebe tahne úplná k***. Co budeš jako první potřebu? Je tahle miska vedle tebe. Co to je? Do ty si odplivneš, když to. Pamatuj si to. Je tam už něco v tom? Jo, je. Tak? Ne. Jo, je. Já jsem chtěl šahat. Ode mě i od Botmana. Tak to umej, voleňa. Ne, to nepotřebuješ, to si jenom odplivneš. Ale když to nevidíš, tak ti to nevadí. To je pravda. Tak, a napravo budeš mít vodu. Se poblej. Tady ty. Ne, je to do... Či... Hele, teď to se plejí i normálně. Tak, otevři pusu. Ne, dej mi to na dřívečičky, já to nedám. Je to na dřívečce. Já to nedám. Je to na dřívečce. Ty jsi řekl, že to je
Dobrý. Teď otevři hodně pusu. No a co to je, tak to popiš aspoň. Když to popíšeš dobře, tak to taky uznáme. Takže to těstíčko, to je ta zmrzlinka. Ano. Trefil ses, trefil ses. Možná to bude jako slimák, ale nemusíš se čovat. Ještě víc napravo. Tak, máš. Tohle nevím, jestli poznáš. Dělej to. Otevři pusu. Je to na tebe chrstnu. Ne, dobrý. Chrstnu to na tebe. Chrstnu to. Není to nic hrznýho. Přistáš mi? Ano. Takže když to bude něco hrznýho, tak mi dáš čistu. Otevři pusu. Neslíbil jsi to. Dělej. Já toho kusne. Dělej, otevři pusu. Kousej, vole. Nekouzej na to. Dělej. Dělej. Až to řekneš, ty to musíš říct první. Kyselinle. No to je no. Kyselin? Není no. To to ne. Já nevím, jak se to přesně jmenuje. To nebude vědět. Název vědět nebudeš. Mandarinka? Je to taková, takový mix jako mandarinky a citron. Kumkvat. Pečo, a super, zapomněl, že to existuje, vole. No. Tak, můžeš? Ne, ty bude něco. Otevři pusu. Ne, ty bude něco. Já dám ti fakt dobrou věc. Jí to každý, ty vole. Já. Tak, otevři pusu. To bude přesně dávka. To nedám. To nedám, kamo, jestli ty přesně dávky, co se dělají, tak jsou tohle ne, je to přesně dávka. Není. Je to přesně dávka. Já to vím, vole. Není. Já jsem geniální, já to vidím přes to, vole, tady. Není, já jsem ti dávám co jinýho tam. Jsi připravený? Já se zbouduju. Kočičí žrát. Je to ryba. Je to ryba. Je to ryba. Taková ta ryba. Ještě že tam nevidí. Koti! Ser na to! Drž ho buď ti říkám! Já si dám kamo normálně smaženou rybu, ty vole, dám si to, ale tohle to je extrém, prostě tak. To jsou sardinky, kdyby tě to zajímalo. Sardinky. Jo. Vrač. Sardinky, no, to není sardinky normálně. Tak teďko ti dám zase něco dobrýho, Mori, abys neřekl. Pruser, brata. Co to je? A chudná to dobře. Něco zbíka. Ty jsi taková svině. Je to něco z kokose, vole, nevím co to je. Nevím co to kámo je, ale vím, že to chutná jak Rafaelu. Víš co je nejhorší, chceš to říct co to je? No. To je jenom kokos prostě. Já jsem to říkal, že to chutná kokos, tak jsem to řekl. Kokosová voda. Teď ti dám druhou dobrou věc. Oha. Že to chutná jak ryba. Nebudeš blížit, ne? Nebudeš, vole. Nebudeš, vole. Co to je, kámo? Chceš to říct? Počkej, budu hádat ještě. Nevím, řekni mi to. Máš to říct? Jo. Přesný dávka. Ale, kámo, tohle to nemůže... Ano, že ne! Já jsem to tohle taky není přesný dávka! Taky jsem to říkal, že to nemůže... Kámo, to chutnalo jak ryba, rozmixovaná 40krát, přesolená a připepřená. Ano, vidíš? Ty vole, jako chápu, že tím prostě krmíš děti, že tím to je jedno, jako já to chápu, ty vole, tohle to je ale extrém. Ale nám to nedělej, vi. Ne, teď už jsem jenom dobrý věci. Já chci prohrát. Ne, otevři. Já si prohraju. Otevři pusím. Ty vole, co to bylo? Já jsem si úplně představoval, že to je červený, vole. Bylo to červený? Ne. Kámo, já nevím. Klasická přesně dávková barva, taková... Fuj. Hovný. A co to je, vole? Nevím, v životě jsem neměl takovýhle hnus. Tak, na. On se to fakt bojí všeho. Takže co to je? Kámo, vybral to Karel, to jsou dobrý věci. A co to je? Nevím, já jsem měl dva typy. Každý byl úplně mimo. Kámo, vůbec nevím, co to je. Můj tip byl Raffaello nebo to druhý, jak jsem to říkal. Ferrero Rocher. Ale ono to jsou prý nějaký buchtičky, prosím mě. Čokoláda. Kámo, co to je za... Nevím, vybírám. Kámo, tak jsem prostě měl říct buchta, ty debile, vole. No a teď počkej. Já jsem dal surrender, takže nevím. Mori, poslední věc. A ty jsi si předtím poslední dal surrender. Slimák nebo šnek. To je kočičí maso. Pochvat.
Rozevřu to v puse. Aha, tak moment. Švarcovská šunka. Ale tohle už je všechno, Morisku, no. Tohle už je všechno. A ty, já nic nevidím. Kámo, ale legit. Jsem nevěřil, že to je přesně dávka. Ty jdi to umět! Batmane! Batmane! Nevím, tak jsme asi měli na stejno. Asi jo, no. Asi jsme měli na stejno, jenom Batman se vzdal, vole, to je sra. Ale rybu, kámo, no, to jsem, já jsem hned viděl, že to stejno, na stejno, kdyby to zmixovat, jo? Jako mě, kámo, z té přesně dávky hrozně natálo, jako bez prdele, ale hrozně. Já jsem to měl v hubě a teď jsem říkal, kámo, ty co to je? A tam to bylo hnusný, ne? Jako já chápu, že proč to tohle dělá, jakože ono to jako tím dětem jako prostě bude chutnat a bude to jako výživný, to neříkám jako nic, víš co, ale to je prostě jako... Vole... Ne, ale já normálně přesně dávky žral dřív, merunkový, vole, klidně i jako zmrkví, nejlepší. Ale to jsou to, ale tady to bude normální jídlo, víš co? To... Co to je? Krutí s něčím, říkal. Krutí, no, vole. Kámo, to legit? Ne, nesměl bych to. A to je o to, víš co, jakože to tam bude dělat normální věci, ano. Já tomu věřím, že pro děti tohle bude úplně ideální. Protože to jako umí, to by nebyla taková firma, jaký jsou teď, ale prostě... Ne, nechutnalo mi to. Taky mi ne. No nic, doufám, že vy jste se bavili, protože my ne. Batman je tamhle, toho najdete v tajku už jedině. Lajkujte, sdílejte, odebírejte, kupujte můj merch, no a mějte se krásně, nežerte sračky. Čus. Čus.